Takže zdravím všichni, já jsem Ogie, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tady máme 8. díl našeho Let's Play Clash of Clans. Tak, ještě než začneme, tak bych se chtěl omluvit za můj hlas, protože jsem nachlazený. Tak doufám, že to nebude v tom videu nějak extra vadit a jdeme na to. Tak, do dnešního videa vy vlastně už vidíte kempy, takže tady nebudu nic jakože skrývat. Jsem si připravil speciální útok, tohle není vůbec speciální video, je to prostě normální let's play, ale tak chtěl bych vám strašně moc poděkovat za překonanou velkou hranici 2000 odběratelů. Určitě bude nějaký speciál, opravdu jakože propracovaný. Tady jsem si dal jenom, tady si dáme takový prostě speciální útok, ať to videjko taky o něčem je, taky trošku k těm odběratelům, že jo. A potom jsou tu opravdu hodně velké novinky. Naposledy byl let's play nějak, myslím, že před měsícem, nebo jak je to dlouho, asi před měsícem. A změnilo se opravdu zase hodně věcí. Postoupil jsem o nějaký 4 levely, což je opravdu hodně pěkný během měsíce na to, jaký jsem level. Tady už se ty XPčka sbírají opravdu hodně špatně. Jedou mi všechny buildři, nic není volný a to ještě teďka přibylo Royal, takže jsem hodně jako i na Royalu, musím říct. Že na Clashku jsem poslední dobou trošku jakože i prděl. Jako ne na schvál teda, ale prostě to, já jsem to slyšel od hodně lidí, že prostě Royalku přetáhlo hrozně moc hráčů. Protože je to opravdu hodně návyková hra. Tak, v minulém díle jsem měl snad jenom jednu, nebo já nevím, jak to bylo, ale teďka mám prostě všechny Archer Taury na levelu 11, což je úplně úžasný, protože už to opravdu ladí do černa i k těm kanonům, potom tady budou ty zdi osmičkový, všechno postupně, už ta bejska začíná vypadat líp, potom ještě mám v plánu ty X-bowy na trojku už konečně, někdy v blízké době, protože já už mám z defenzí vlastně úplně všechno na max, kromě X-bowů. Teda ty sweepy, na ty trošku taky prdím a Wizard Taurek. Wizard Taur jedu teda na tu sedmičku. Je to opravdu hodně drahý, vemte si, že jsou tady 4 a jedna stojí 5 360 000. Což opravdu už trošku vleze do peněz. Takže na to jsem šetřil celkem dlouho ještě s pomocí lootu z Clan Waru. Takže jako první jede na sedmičku. Potom dám taky ty ostatní v blízký době. Potom tady jsou sweepry, tady ten byl myslím, že na dvojce, tady ten na trojce, prostě oba dva se zvýšili o jeden level, myslím, že. Aspoň se mi teda aspoň tady ten jsem upgradeoval v nedávné době. Potom jsem vylepšil všechny bomby na pětku. Ježiš, oni jdou ještě na šestku, pane bože. Myslím, že jedna stojí 1,5 milionu a je jich tu asi 6. Potom tu jsou Seeking Airminy a potom tu jsou Airbomby, ty jsou taky drahý jako kráva. Takže na to se opravdu netěším, ale tak aspoň se mi vylepšil, mají lepší vzhled a opravdu i ta damage se u nich zvýšila, což je super. Takže jo, a potom jsem dal ještě upgradeovat Dark Elixir Storage na max, aby jsem se s tím už nemusel zabývat, aby to nebylo tak plný furt. A potom jsem dal upgradeovat tady ty Elixir kolektory, už mám všechny na 12, kromě dvou, který se právě teďka upgradeují, takže to už bude taky všechno na max. Takže mě už opravdu na max kromě zdí hrdinu a vlastně trupu, no dobře, zbývá mi toho ještě hodně. Takže nebudeme to tady nějak počítat, jo, ale prostě už je to opravdu dobrý, už jsou vidět opravdu velký pokroky. Potom trupy, to se mi minule dělal Lightning Spell na pětku, ten se mi nakonec dodělal, na šestku ho dávat asi teďka ještě nebudu, na to úplně prdím. 6 milionů elixíru do toho dávat nebudu, protože ho vůbec nepoužívám. A mám tu teda golema. Který jsem dal na dvojku, protože opravdu to je strašný, když jste level 104, máte tamhle 9 a vlastně ty golemy používáte v Clan War. Na mém místě jezdím to gohovi, používám je furt a jezdím tam s jedničkovýma golemama, tak to je opravdu tragédie. Takže jsem si ho dal už na dvojku, teďka šetřím na trojku, už mám polovinu 35 000 dark elíku, což je pěkný. Golemama dám teda na čtyrku, potom přemýšlím o... co tady ještě je? Jo, potom dám všechny, nebo všechny, potom dám oba hrdiny minimálně na 10, protože to už je taky čtvrtá abilitka level 1, to je taky hrozný. No a potom už nevím, co bude dál to už je zase v hodně daleký době, protože než dám oba dva hrdiny na 10 a než našetřím na golema na 4, upgradenu to, všechno bude trvat strašně dlouho, ale já si věřím, já to dokážu.
Takže si dáme speciální útok a v Clancastu mám Earthquake 4 a 15 Wallbreakerů level 6, za což kluku moc děkuju. Tady zrovna vidíte zprostý request Petaxla, protože tady opravdu, teďka jsme tady kikli kluka, to můžeš pozdravit do videa, který celkem průserář, spamoval tady a takovýhle věci, buď sticha, Facebook blbej. A potom tady donatoval jakože fakt hovadiny, který nikdo nechtěl, takže tak, pozdravte do videjka, snad tu někdo je. Sakra, ale ten kašel mě štve i ta rýma. Je to hrozný. Tak, dáme si za chvilinku ten netek, ještě uvidíme, jestli teda někdo pozdraví. Mrkneme na vor, to se vám chci ještě pochlubit. Náš klan je úplně výborný teďka ve vor. Za chvilinku budeme klan level 7. Já jsem dokonce nedávno točil klanový videjko, kde jsem mluvil přímo o jedný vor, ale nakonec ho asi nevydám, protože nějak přijde mi to video takový nezáživný, takový, že nemá cenu ho prostě vydat, takže opravdu mě se úplně běžně stává, že natočím video a pak si řeknu, že ho vlastně vůbec nevydám, takže někdy je to trošku zbytečná práce, no. Každopádně, teď jsme měli war, kde jsme dali 100%, což bylo moc pěkný. Poslední novu zapínám hezky war, tady vidíte, že jsme jeli proti dvojkovýmu, jedničkovýmu, trojkovýmu klanu, což bylo pěkný teda. Tady máme war 100%, Total Destruction, tady 96%, tady ty tři vory červený, ty pouštěl nějaký mamlas, to jsem tady určitě, to jsem byl zrovna na horách. A to jsem zapomněl oznámit, že jedu na ty hory. A byl jsem, vlastně oni mě tam vždycky dali do vora, já jsem neutočil, což byla taky trochu teda moje chyba, ale tak pouštěli to nějaký Tataři. Potom tady pod těma červenými zase 100% Total Destruction, 96, 97%. Takže myslím si, že ty vory už máme opravdu hezký, pak se ještě podíváme na tu 100% vor. A teďka vidím, že někdo zdraví, zdravím všechny ogíky a ogíčky. Užijte si video. Takže děkuju a máte si užít videjko, tak si ho koukejte užít. A když jsem se, teďka když tady říkal o geeky a o geečky, tak jsem si vzpomněl na můj starý pozdrav. Nevím, jestli si ho někteří pamatujete, protože většina. Ty buď ticha, sakra! Protože většina lidí jako mě od té doby jako moc nesleduje, tady jenom málo lidí. A zdravím všechny ogiáše a ogiačky. Pane bože, to je taky pozdrav. Taky mě to rychle přešlo, pak jsem ho změnil a to teďka. No, tohle videjko není o historii mých pozdravů, takže jdeme dál. Mrkneme teda na tu war, 100%. Ta se povedla opravdu hodně hezky. Tady vidíte, že nás skoro nesundali, to byl nějaký i neaktivní klan. Mě teda sundali na 2 hvězdy, což jen celkem překvapilo, protože mám opravdu hodně kvalitní bejsku. Jel nějaký govy. Vůbec tady tu armádu jsem ještě snad nikdy neviděl, že by vzal 40 vizardů a 2 golemy. Ale opravdu mu to vyšlo. A poučil jsem se prostě, když uvidíte takovouhle bejsku, tak se ty golemy a fakt 3 prdele těch vizardů, protože to je, jakmile pod ně hodíte rage, tak zničí úplně všechno. Ale musíte si opravdu ty golemy a hlídat si, kde jsou giant boby, musíte to prostě nějak šikovně ohradnout. Tady tomu se to zrovna povedlo, ještě mu vyšla i ta procentuální destruction, takže celkem pěkný. Pak tady sundali našeho na jedničku. Já jsem měl celkem pěkně, to už je druhá war, kde jedu takhle pěkně. To jsem sundal dvojku i trojku na 3 hvězdy. Tady Yu sundal jedničku a 4 taky na 3. Black zrovna neměl queenu, takže ten to trošku popo. Ale tak, když se podíváme na minulou war, tam jsem taky jel, myslím, že pěkně. Tam jsem taky jel pěkně, tam zase dvojku a 4 jsem sundal. Takže poslední dobou sundávám celkem pěkně, stále jezdím gohovi, furt se ho jakože douču a tak. A mrkneme se určitě hodně rychle na útok jedničky. On je to teda, tohle nám vyšel opravdu zrovna lehký soupeř, že všichni měli takový jakože trapný basky, ale tak přece jenom jednička bývá většinou nejsilnější, tak se ten jediný, tady to jako jediný replay pustíme. Nevím, jestli přímo v tomhle videjku, ale mohl bych pustit i teďka vol, takže aspoň se uvidí, jak to rozhoduju a tak. A taky bych vám rád jakože to chci říct, on to měl celkem jako natěsno, tady mu zbylo pár hogů, tady to ničí golemiti a tak jo. Takže pustíme asi tu war, protože si to hodně chce teďka. A přitom vám můžu říct, jak pustit war, aby byla hodně jednoduchá, takže jak vidíte, my jsme klan skoro level 7. A tady přišel nějaký exeter, já se na ně podívám, jak vypadá, protože většinou, když přijde nový hráč, tak se vždycky podívám, jo, on je vlastně v krystalu. Tak se podívám, abych věděl, jestli třeba s ním můžeme jít do war. 311 hvězd.
Tak ten asi ne. A hlavně ani jsem ho v chatu nějak tady neviděl. Ne, že bych tady byl teda furt, jo, ale tak pojedeme asi lidi, který známe. Ono hodně lidí má, ale i to v poslední době se dívejte, že je tady hodně jako vypnutých. No hodně ne. Dobře. Ale fakt jakože hodně lidí má vypnuto na to, že klanvory jsou podle mě hodně dobrý, že z toho máte iluze, utočíte si a tak, ale tak asi nestíhají. Petaxla dáme, Martinho taky. Tohle asi nebude zrovna nejlehčí war teda, když tak koukám. Ale my právě tady máme všichni, nebo většina kolídrů v tomhle klaně, tak tady máme druhý vesnice. Většinou Town Hall 5, 6, maximálně 7. A je to strašně šikovný, protože když máte war, tak jste si vlastně jistý, že pojedete správně. Že prostě máte tu jistotu, že to prostě nepokazíte, protože jedou třeba opravdu dobrý hráči, kteří mají Town Hall 9. Takže jak říkám, většina kolídrů tady má v klanu druhý účty, který vlastně pak dáváme do war. A vlastně, když si tak vezmete, tak třeba dobrá Town Hall 9, která opravdu ví, jak útočit, tak má druhý účet. Někteří si myslí, že jsou to lamy, dokonce chtějí i kickovat, ale opravdu v těch war se to vyplatí. Takže tady máme, vezmeme tady ještě nějaký slabý, já vím, že tady ten byl jakože off, ale tak to nevadí vůbec. My jsme dohodnutý. A ještě potřebuju dva hráče do 10, sakra. Tady ten půjde asi. No já nevím, jestli to měl, on teda útočí celkem dobře, ale nevím, jestli útočil minule, jestli tady zrovna nějak je. A pojedeme asi dolů, ať opravdu nám to nevybere něco ultra těžkýho. A vezmeme asi, no tady fakt není moc z čeho vybírat, vezmeme ale asi Edu. Jo, vezmeme Edu, takže jedem na to, snad nám to vybere něco lehkého a jdeme ten speciální útok. Já doufám, že nejdu někoho, u koho to jakž takž půjde. Opravdu nejedu na loot, vzal jsem si 4 rage, aby se to zničilo dobře. Já prostě chci tu baseku totálně vykosit, já nepotřebuju vůbec loot, jedu si prostě random a opravdu něco, kde je málo zdí na malém levelu případně. Ale tak to asi v goldu 1 nebo v goldu 2, nebo já vůbec nevím, kde teďka jsem, asi gold 3. Tak to asi na to nenarazíme. Ale tak zkusíme tohle. I když tady je kvína, ta všechno vždycky vybombí, to nejde. Je, tady je ilu, že bych to vzal nakonec těma hrdinama. Ale tohle pokosíme, to je strašně slabá tahle devítka. Desítka, pardon. Už jsem zblblej. Takže vysadíme tady Kinga, kvínu. A ten si poradí. A kvíně zůstane abilitka, takže bomba. A na blůstek se chci brdě, to se bude... Ježiš, tady jsou vizartaury, do prdele. Tak opravdu tohle je čistě troll attack. A wallbreakerů je opravdu málo. Samozřejmě mohl jsem vzít X-mode, mohl jsem vytasit 900 wallbreakerů, ale jako proč? Já si to radši poctivě zaplatím. Všechno poctivě a tohle mi nevyšlo. Mám tady teda Clan Castle, takže díky hoši. Ale oni to nestihnou přes tu Wizard Tauru, kruci. I když, ale jo. Dobrý kluci, Wallbreakři level 6, ty jedou pěkně, opravdu. Tady ještě na kvínu, tady už asi nic nepoužijem. Jo, hlavně ať to no, dobrý, takže konec. Ale elíky jsem vylutil všechny a tady už bývalo jenom 150 tisíc. Takže pěkný, trošku i, ty prďo. Trošku i loot attack nakonec. A wallbreakři se hezky využili, ale... Ne, druhý troll útok už fakt nepůjdu. To stačí ten jeden. A co bych vám tak ještě řekl v tomhle let's pláži. Mrkneme. Jo, to ještě vám tady můžu takhle ukázat své bookmarks. Tak tady mám třeba různý klany, proti kterým jdeme war. Tady mám Czech klan, ve kterém byl Petráček, tady Myškino X Arta.
naší akademku, která byla teďka, to vám chci říct, naše akademie byla vykikovaná, protože ty paka, tam někdo přijde, level 10, co, mohl bych dostat Coleadera, jojo, promotet, a tam bylo 10 kolídrů, nikdo neví, kdo je kdo, a tam jeden debil, jmenoval se Ninjago, změnil popis klanu, vykikoval ho a všechno možný. Ty lidi si toho nevážejí, týhle akademie. Já se tam přece jenom jen tak nedostanu. Mám Royálko, mám 3 účty na Clashku, mám klan v Royálku, potom mám YouTube, potom mám vlastně svůj život, odpovídání na komentáře, všechno takovýhle. A já prostě všechno nestíhám. Já opravdu, když už jdu na Clashku, tak se víc věnuju hlavní vesnici a druhý vesnici. A navíc ta třetí je naše společná s Petráčkem. Petráček tam teda vůbec nechodí, což mi teda štve, protože ji založil on. No a klan je teda štyrkový a lidi si toho koukám neváží. Lidi to ani ještě nevíte. Já jsem donatočil tohle videjko a během asi dalších 2 hodin mi přišla zpráva od bráchy, protože je teda v akademii. Mi přišla zpráva od bráchy, že byla zase vykikovaná. Tak tam přijdu. A ten, co kikoval, se dokonce tam ještě pochlubil tím, že to byl ten, co minule. Takže já už opravdu nevím, komu v té akademii mám věřit, protože tam prostě vždycky je někdo, kdo někoho povýší a už se to zase šíří. A prostě když během 2 dnů nebo 1 dne se to vykikuje 2x ke všemu stejným člověkem, tak sakra co... Prostě díky bohu, já jsem tam přišel, všechny jsem invitnul, napsal jsem zprávu, že to bylo vykikovaný, kolídra jsem nechal jenom opravdu lidem, kterým věřím, takže už se to snad po druhý nestane. A opravdu hrůza prostě tohle, to, co ty lidi dělají, jo. Tady jsem si do bookmark schválně dával klany, který jsem čekal, že... Nebo čekal, prostě klany, nějaký jsem čekal, že brzo to se rozpadnou, tak jsem si tam schválně uložil nějaký prostě přátelský klany. Tak tady máme Mordpartu 2, akademii Mordparty, kde je Fivko. Naše stará akademie, CZSK YouTuber 2. A v tomto klanu se naučíš útočit, následně tě Blacky pošle do CZSK YouTubers. Jsme aktivní a rádi si pomůžeme. Pokud splňuješ tyhle kritéria, tak se bez váhání můžeš přidat. Tohle je hezký popis. Potom tady máme .. Instamail .co. Aha. Required trophies 4200, close it. Ano, vidíte, že je tady prostě 0 z 50 hráčů. Z tohohle si můžete udělat screeny, ono je to celkem srandovní. A potom, ježiši. CZSK YouTube 2, jako YouTubers. Ahoj, jsme akademie klanu CZSK YouTubers, jestli chceš, můžeš se připojit do hlavního klanu od levelu 50. Elder 500 donate a Kolídr 900 donate. Tak tady to bylo blbý a proto se to vykikovalo. Kolídr 900 donate. V Clan War vždy 2 útoky, aspoň na 4, jinak do další se najdete. Tyto pravidla se dodržovat budou. OK. Klan level 3, který měl opravdu celkem dobře našlápnout, to nakonec skončil úplně blbě. Ale díky bohu ta YouTube 2 se drží, protože to si to tam lídruju, takže v pohodě. Vybralo to War? Vybralo! A jak vidíte, opravdu to funguje, protože nám to vybralo klan level 2. Takže super, podíváme se na ně. Kruci. Ale vidíte, opravdu. Klan level 2, vyhraný vory 4, 34 z 50, podíváme se na ně. Právě takhle, vždycky si dám protivníka do bookmarku, případně je tam přijdu navštívit, jako špion tam přijdu. Je to sice svinský, ale opravdu, co já bych to udělal pro výhru ve War. Nevypadají úplně nejlíp, opravdu tady mají jenom pár silných hráčů, takže se na to podíváme. Mají tady... Mají tady 103, tamhle 11, tak ten jestli ten určitě nebude mít kruci. Dobře, tak má Vardena, má i artilerku, tak to mě zklamalo. A má obě Inferna, jedno úplně debilně teda. Ale aha, tak to asi nebude tak jednoduchý, dobře. Tak jiničku vypustme z hlavy, dobře. Dvojka půjde Gohovi. Trojka to samý a tady už to snad jakože zvládneme. Dobře, máme tady Martinho, máme tady jednu tamhle 10, která je celkem slušná. Pak tady máme Petaxla, úplně luxusní tamhle 9, pak tu máme mě, úplně neluxusní tamhle 9. A myslím si, že to vypadá celkem v pohodě. Spodek ten sundáme na pohodku. Tamhle 8, tady jedna, ta padne taky hezky.
a myslím si, že tato war bude celkem v pohodě. Porovnáme levely. 4,85. Je tady 10,26, dobře. A nahoře mají možná trošku vyšší levely, my zase ve spot je to takový jakože skoro stejný, no to bude. První letí na 3. Aha, dobře. Schválně. Tak se zeptáme. Martini zamachroval, že první půjde na 3 hvězdy. Grand Warden nebude těžký porazit v pohodě, ale tato Eagle Artillerka, no. Je to tamhle 10, ale přece jenom už jako tamhle 10 je ten náš, ten Martini, ale přece jenom porazit. Už jenom řekněme, že kdyby tohle byla tamhle 10, tak jako už jenom porazit tamhle 10 s dvěma infernama je celkem obtížný. A jestliže chce porazit tamhle 11, teda samozřejmě Rašlou. No, tak to jsem teda na ně zvědavej. Schválně. Každopádně, já vám moc děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce. Já doufám, že jste to teda dokoukali až do konce bez přetáčení. Všem vám strašně moc ještě jednou děkuju za 2000 odběratelů. Je to úžasný prostě. A pokud se vám tohle video líbilo, mohli byste ho ohodnotit lajkem. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čus.